Dámy a pánové. Honza Divočák muž! Divočáci, baby! Vítám tě, Honzíku. Ahoj. Chtěl bych vám představit našeho skvělého kámoše, Honzu Divočáka. Divočáka hlavně v ringu, protože je to neskutečný boxer, neuvěřitelný dříč. A pojďme se teďka podívat na to, jakým dříčem je třeba ve fitku. Zeptáme se na názor jeho trenéra, kondičáka, a potom jak maká. Ptáme se vždycky trenérů, co si myslí o svém svěřenci, ale chceme slyšet i dobré, i špatné věci. Tak já cítím pozitivním u Honzy. On je hrozně pracovitý. To znamená, že když mu člověk něco zadá, tak on to fakt dělá. Když jdeme intervaly, tak on tam fakt jako vyplivne krev. Honza v tady tom je fakt super. Je tam trošičku problém v tom, že on vidí nějakou tu svoji cestu a myslí si, že vždycky co nejvíc té práce znamená nejlepší. A ono to tak bohužel není, že tam je třeba odpočívat. Tak teď jste viděli, jaký to je dříč, ale to je ještě slabý odvar toho, na co se podíváme. Ale chtěli jsme se zeptat něco víc osobnějšího života, co třeba práce, jakou máš práci. Takže momentálně pracuji jako policista, přesně jsem na SPčku, což je speciální pořádková jednotka. Momentálně chystám se, chtěl bych to ještě o stupínek posunout, takže momentálně se připravuju hlavně teda po fyzické stránce na testy. A zasahovou jednotku. V fyzické stránce jak to nebude problém, nebo? Ty bro, musím přiznat, že úplně jednoduché to není. Myslím si o sobě, že jsem celkem sportovec, ale ty bro, už jsem jednou na tom vyhořel, takže teď fakt dělám všechno pro to, aby se to už nestalo. A z čeho se ty testy skládají? Ty bro, tak nejdřív je jednodenní fyzické testy, kdy prakticky za sebou jedeš, je tam šplh, 5 metrů za 7 vteřin, ze sedu, bez přirazu, jenom ruce. Minimum 50 kliků, 15 zhybů, skok z místa 2,5 metru, je tam nějaký člunkáč, je tam 90 lehcadů do 2 minut, nějaká překážková dráha, sprinty, stovka, kůprák zaběhnout, myslím, že 2800 minimum, a plavání stovka do minuty 50, tuším. Když tohle člověk zvládne, tak pak nastupuje na týdenní výcvik. Říká se tomu pekelný týden, a tam ty brdo týden chodíš po horách, se zatěží v baťohu, každý den 50 km, to minule šli, poslední den 85 km, zase mezi tím plníš nějaké úkoly. Když projdeš tímhlencím, tak pak ještě nějaký 2-3 týdenní výcvik a samozřejmě pohovor s psycholožkou. Pohovor s psycholožkou, jo? Takže... Tak tím nevím, jestli projdeš, ale jinak si nedokážu představit nikoho jiného, kdo by ty fyzické testy měl dát. Pojďme teďka k našemu oblíbenému boxu. Boxoval si extraligu, vyhrál si mistrovství republiky, a co považuješ ty za svůj největší úspěch? Dobro, tak největší úspěch pro mě je loňský rok, kdy jsem se dostal na evropské hry do Minsku. Byl jsem tam ve společnosti sportovců jako Lukáš Krpálek, což je prostě pro mě pan sportovec. A už jenom to, být s ním v jednom týmu, tak to je prostě pro mě čest. Největší sportovní zážitek v životě, ty bro, už kdyby nic, tak už díky tomu boxu jsem zažil tohle sto. A to, že jsem tam dokázal vyhrát aspoň ten jeden zápas, ne že se zúčastnil, ale prostě vyhrát, tak prostě to už jsem spokojený. Ten zápas jsem viděl a tam to byl pravý divočák, co? Jo, musím přiznat, to je jako technicky lepší, ale myslím si, že to je to moje, že prostě jdu a nepolevím. A tímhle s tím jsem ho přeboxoval a nakonec byl super rád, že doboxoval, jestli to tak můžu říct. Můžeš, on to asi se na to dívat nebude. Pojďme se podívat na to, jak Honza trénuje. Pojďme se pojat do backstage boxing klubu Ostrava. Čau. Ahoj. Tak to je Dalibor Frelich, šéf trenér boxing klubu Ostrava. Já vás tady vítám. To jsou... Všechno je jich trofé. Oh.
Máme tady Dalibora Frelicha, šéftrenéra boxing klubu Ostrava, a můžeme se konečně zeptat nějaké peprné otázky ohledně Honzy. Dobrý, první řekni o Honzovi, jaký je vůbec, jaký je sportovec, jaký je člověk. Jasně, tak s Honzou trénujeme už nějakých 12 let spolu. Je to takový prototyp příkladného sportovce. Ještě kdo četl od Foglara Rychlé šípy, tak je tam postava Mirek Rušín a to je celý náš divočák. Samozřejmě přes dívku divočák si musel zasloužit a dá se říct teda, že jak je Honza velký kamarád a čestný chlap, tak v ringu je nekompromisní, na tréninku taky. A několik kamarádů už to stálo, zlomené žebra, natržené uši. A jo, to vím i já. No. Takže o toho je ta jeho přestívka. Dobře, a něco peprnějšího než že Honza je úžasný, je to divočák, je to dříč, něco takového jako... No tak vzhledem tomu, že Honza teda je vzdělaný, je to vysokoškolák a jako je sportovně vzdělaný, tak člověk ho musí teda krotit, protože v některých fázích on je prostě nenapravitelný a jako ty jeho dávky musíme snižovat. Jo, to je prostě, aby se nám neutrénoval. Nezastavitelný prostě. Nezastavitelný, je to prostě bulldog. Pojďme se ještě zeptat boxerů, jak by jedním slovem vystihli Honzu Mužíka. Je to divočák. Dřič. Zabiják. Honza Mužík neskutečný frér. Honza, výborný boxer. A myslím si, že nejlepší 1-8 tady u nás. V Ostravě. Za boxing klub Jedno Ostravě. Jedno slovo. Jo. To je bomber. Mužík Honza, to je bomber. Hoši, sice už je po tréninku, ale ať jsem na ten šplh co nejlehčí, protože tam půjde poznat každé kilo, tak mě čeká ještě chvilku běh, a jelikož regenerace je taky důležitá. Jeho dávky musíme snižovat. On vidí nějakou tu svoji cestu a myslí si, že vždycky co nejvíc té práce znamená nejlepší. A ono to tak bohužel není, že tam je třeba odpočívat. Že regenerace je taky důležitá, tak na konci ještě kryosauna. Počíš za trénink. Čau. Tak to, co jsme viděli a to, co jsme hlavně slyšeli, tak proč jsi takový urput? Ty budu, těžko říct, ale asi myslím si, že tyhle věci trošku ovlivňují, jak to říct, věci z dětství. Já jsem šel boxovat díky filmu Rocky. A Rocky taky, pohyblivý nebyl, ale byl ten zrcař. Nevím, ten pohyb prostě v sobě moc nemám, na tréninku se na tom snažím občas pracovat, udělat nějaký ten pohyb, prostě není to ve mně. Ale to počkej, to úplně tak ne, ale co s tím, třeba s tím odpočinkem a tak, jakože to jsme slyšeli asi nejčastěji, že jedeš prostě přes mrtvoli, víc dřeš, než odpočíváš a že asi někdy to je na škodu. To je asi pravda. Co mám říct, asi jsem mladý a hlupý ještě. Tak se pojďme na můj vypadá můj trénink se Švěrdy. Aby tenhle dokument měl smysl, ne znova, aby... Tak vzhledem k tomu, že ani jeden z tady těch dvou typků není schopen říct, co chci, a protože jsme švihej, tak jsme si pro vás připravili, co pro Honzu Švihadlo znamená, a trénink zaměřený na skákání. My se dostáváme k našemu oblíbenému švihadlu. A tak první otázka taková zásadní je, jestli to švihadlo používáš. Většinou na začátku každého tréninku a minimálně na konci každého tréninku ho používám. A proč teda jakoby zrovna na začátku a proč na konci? Myslím si, že to švihadlo je fajn tak na ty nohy, jo, kdy už třeba fakt jsem unavený po celém tréninku, prostě aby si to ještě rozproudil a ještě něco z toho dostal. Takže ty benefity, říkáš, jakoby, aby si to rozproudil, aby si z toho něco dostala, tak jakoby vnímáš zatím ještě něco, co by si z toho švihadla mohl dostat? Protože my jsme to chtěli pojmout i tak s bráchou, že
bychom chtěli i třeba tobě jako právě poradit, jak z toho vytáhnout víc, než třeba jenom to, že teda se budeš chtít jakoby rozproudit krev, jo, nebo se nějak dojet a tak. Pro nás prostě švihadlo primárně slouží k tomu rozvoji rychlosti, výbušnosti, aktivaci prostě mozku a koordinace. Chtěli jsme ti dát právě pár tipů, jak to do toho boxu švihadlo vměstnat, aby to prostě dávalo smysl. Lidi si neuvědomují, že to švihadlo rozvíjí rychlost rukou. Jo, když švihaš do strany, švihaš panenky, to všechno tvoříš těma rukama. Jo, zase spousta lidí soustředí nohy, lehké nohy, prostě jedu nohy. Ne, za nás to švihadlo prostě tvoříš rukama a jezdíš, švihaš rychlost. Tady dostane, jako. Teďka bych se věnoval chvilku armside swingu, to je to švihání do stran. Pro boxer je úplně super, to vidíš, prostě každý tak skáče, Muhammad Ali, Mike Tyson, Sugar Ray Leonard, Anthony Joshua. Největší výhodou armside swingu je rychlost, koordinace a načasování. Ale musíme těm tam dát tipy, jak to udělat, protože ty, když si to jel předtím, tak jsem si všiml, že jsi měl pořád ruce u sebe a jezdil jsi to jakože takhle. Jo, jenže ono to je vedle sebe překřížit, přeskočit. Je to. Ruce vedle sebe, překřížit, přeskočit. Jednoduchá věc, pak je to jenom. Vedle, překřížit, přeskočit. Takhle si to i můžeš zkoušet. Vedle sebe. Překřížit. Skvěle, takhle bys to dal. Pojď to ještě dvakrát. Překřížit. Jo, ještě jednou. A šikulka, jsi dobrý, tyhle. Tak pojď, zkusíme jenom jeden přeskok, jo? Bude jenom takhle. Jo, tak je. Hop, hop, hop. Hop, jo? Zkusíme. Pomeň. Vedle sebe překřížit, přeskočit. Překřížit. Dobré, super, super. Stop, stop, stop. Dívej se. Přirovnal bych to zrovna k tomu boxu ještě, jo? A i tady u tohle je zásadní technika, jo? Ty teďka jedeš, tím, že to je pro tebe novinka, tak děláš takové velké prostě velké pohyby. To je, jak kdybys boxoval a chtěl bys dát ráno, ale dělal bys se do toho. Jo? Zbytečně mrháš pohybem, takže snaž se postupem času vypilovat tak, aby to bylo kolem těla a hop. Aby tě to jakože vůbec neunavalo. Super. Teďka bude ta poslední část, kdy budeš chytat ten timing, jo, to načasování, protože my potřebujeme u každého švihu, kdy to dopadne 1, 2, 3, tak potřebujeme 3x vyskočit, takže hop. Hop, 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 t. Tak zkus si chytit timing. Kaj, maj, kaj, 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 kaj. Dobře. Auto. Poslední věc armside swingu, jak z toho vytěžit maximum té rychlosti, a to je, že budeš prostě maximalizovat tady tyhle pohyby, a to jsou. Jo? Víš, že prostě furt taháš na rychlost. Je prostě, to jo. Jo, a a on vtaháš jako by všechny. A ta rychlost pak se projeví právě. Každopádně, abychom se dostali k té rychlosti a dynamice, tak bychom měli ty intervaly cílit na to, aby měli třeba 10-20 vteřin delší odpočinky, aby si teda z toho vytáhnul ten správný benefit a primárně tu rychlost.
jak to kombinuju já třeba, tak problém boxera váha, že? Takže když zhazuju, tak právě dělám, že skáču a do toho třeba 10 vteřin nějaký interval, což sice asi v téhle chvíli není pro ten rozvoj rychlosti, ale já tu váhu vždycky nakonec nějak udělám, že? A jako je to, ty budu prostě zaživnější, než prostě běhat, že? Kdyby jsi vyběhl nějaký krátký sprint. To švihadlo je také zábavnější, v tomhle to mi přijde, jo? A taky, co chceš natrénovat na běhu, jo? Na tom švihadlu skáču, občas dotestuju si nějaký ten, občas to, nebo kolikrát to nevyjde, pak to jednou vyjde, člověk z toho má tu radost, jo? Například ty dvojšvy, nebo že sice nějak tak polopatě, ale dokážu přejít z toho, že se otočím, skáču pozadu, jo? Ale i to právě, ale tady tohle to soustředění, to je taky to důležité. Prostě ty v boxu nemůžeš vypustit ani na chvíli, protože když vypustíš, tak lehneš a to stejný už vyhadla. Prostě na chvilku vypustíš nebo se nesoustředíš, chyba. Jo. Liskne tě to, jako to je asi to nejhorší, co se může stát, ale prostě pokud vypneš hlavu, je prostě i na tom švihadle konec. Takže my přisuzujeme teda i ten hlavní benefit tomu, že se můžeš soustředit, musíš se soustředit a zapůjdeš mozek. No. Uvědomění si, že boxu trvá kolo 3 minuty. Jo? Říkám, boxeři vždycky 5 minut, 10 minut, ale je to přece, trefíš borca, potřebuješ ho dojet. Trvá to díl než 10 vteřin? To, většinou ne. Většinou ne. To stejný, měl bys to přizpůsobit i na tom švihadle. Třeba skáčeš, dejme tomu, jako nějaký rytmus, nějakou prostě průměrnou tepovku, a najednou potřebuješ dojet. Jedeme 10 vteřin bomby, pak zase zvolní. Zase to můžu nabombit. Jo, takže fakt i ty intervaly prokládat a zkusit se zamyslet nad tím svým sportem, jak to zhruba chodí v tom ringu. Nejedu samozřejmě 3 minuty úplně na doraz, ale prostě se to střídá. Jedu 10 vteřin tak, 10 vteřin tak, 5 vteřin tak. Musím si s tím hrát. Si třeba já myslím, jo, jak kolikrát se trénuje právě rychlost na pytlech. Myslím si, že je chyba, že jedeme, jo, nějaký interval. A když to soupeře nesunáš, nemůžeš povolit. A na těch pytlích si myslím, že člověk jako a ty začne spočívat. Na tom švihadlu, když skáče skončí ten intro, tak přece jen je furt v nějakém rytmu, kdy musí jet, jo, a nemůže úplně vypnout. A to stejně si myslím, že v tom rytmu nesunáš soupeře a nemůžeš spočnout a začít vydechat, jinak se pustím do tebe. To si myslím, že pro jako to švihadlo v tomhle si myslím, se má hodně společného. Když jde člověk na box, tak chce boxovat. Jo, pokud děláš třeba intervaly, děláš je na pytli, tak už prostě zbylou energii na to ještě udělat něco na švihadle nemáš. Jako, takže si fakt uvědomit, když jedu těžký trénink na boxu, tak nepůjdu ještě a nebudu dělat intervaly na tom švihadle, ale zase to švihadlo využiju třeba pro koordinaci nebo prostě nějaký jako rozvoj zase toho. Ne, víš co, pojď se. Když se vezme box, jaká je taková cvičení pokusil pro to? Každý si k tomu, jako kromě rukavy, že chraničů, spojíš švihadlo. Všichni boxeři skáčou. Tyson, Ali, jo, prostě všichni. A myslím si, že je škoda, že třeba tady v Česku, v těch podmínkách, trenéři s tím švihadlem neumí až tolik pracovat. A přitom se to až špička, všichni používají to švihadlo. Co s tím zvládne Lomačenko, že? Lomačenko si to zvládne úplně se vším všechno, ale prostě. A to si myslím, že máme štěstí, že máme vás kluky, kteří nás jakože v tomhle tom prostě dokážete poradit, jo. Ne, já myslím, že jsem se v tom švihadle hodně zlepšil, díky rád od vás. A taky musím říct, tahle ta kvalita, co jsem od vás dostal jako dárek. Pecka, ne? Díky, já děkuji, ty budu. Je to rozdíl, jako někdo si řekne, ty budu skáčeš, ne, je to rozdíl, ty budu, je to fakt super. Hej, tohle nebylo připravené, ale jo, to tady vzniklo samo, ty. Pojďme se teďka podívat na Honzu, jak skáče, ať se ukáže trošku, ať si máme představu, jak na tom je. A co tady z tohohle, co jsi předváděl, co tě na tom baví nejvíc, jako která ta technika? Ty bro, víš to momentálně zrovna ty dvojšvihy, protože... Jsem si myslel. Jak by v tom, jak jsem neskákal, tak jsem skákal tímhle svým stylem prostě. Já si to si pamatuju. Tak v tomhle tom o něco se zlepšuju a snažím se to trošku posunovat. Takže v tomhle tom teď vidím takový největší posun. Takže tohle jsem momentálně asi nejvíc. Ale když jsi skákal ty dvojšvihy, myslíš si, že to je o nohách nebo o rukách? Ty bro, asi bych řekl, že to je sloubení obojího. Naopak, já si myslím, že to je o rukou, ještě speciálně jakby u tebe, kdy
ty jak si držel ty ruce, já už jsem viděl tenzi. Jo, a tobě ty ruce se nerozjížděly úplně naplno. Tím pádem ti chci říct, jak by ty ruce měly být, jo? Ty ruce by měly být takhle zapřené, aby si vytvořil co největší rychlost a sílu tady v zápěstí. Takže zkus ty ruce odsaď přesunout prostě víc tady, aby se cítil zapřený, aby se cítil pevný a potom můžeš rozjíždět. Zkus to ještě na prázdno. Zkus. Jo, i tou druhou ruku normálně tak představuj si. Rozjedít zápěstí ještě. Nohy super. Ok, ok, dobré. A zkus tak stejně klid zachovat, jo? Klid. Vždycky, když začínám, tak se soustředím na techniku, soustředím se na to, abych měl správně ruce, správně, abych skákal, abych byl prostě vzpřímený, aby to šlo jenom vertikálně. Začínám. Teď mám správené ruce. A pořád relax. Pořád tlačím ty ruce k sobě. K tělu. Na závěr tohoto dílu a všech dílů, co budeme točit, bude 30-sekundová challenge ve skákání přešvihadlo. Výtěžek tady z tohohle skákání pošleme na nadaci Zdravotní klaun a Mára vám řekne teďka, kolik pošleme a jaké budou podmínky. Podmínky skákání jsou jasné a jednoduché, kdy za každý trojšvih darujeme na nadaci Zdravotní klaun 50 korun, za každý dvojšvih 20 korun a za každý přeskok technikou s nožmo nebo stříháním nohou darujeme 10 korun. Tak připravit, pozor, teď! Ještě naskáč, ještě pojď, ještě. Stop. Kluci. Švejdi ty, zkus to lépe než já a přispěj taky. Pojď do toho. Takže Honza teďka doskákal, my jsme to spočítali a udělal celkem 35 dvojšvihů a 8 přeskoků s nožmo, což znamená, že když to sečteme, tak je to 780 korun, takže my společně s bráchou, každý z nás teda, pošle 780 korun na číslo účtu, které bude přidáno v popisku dole, takže pokud si to chcete odjet taky, přispět něco na dobrou věc, tak to určitě udělejte. Bude tam určitě, pardon, že tě přerušu, bude tam určitě odkaz na Zdravotního klauna, můžete si přečíst, co přesně dělají, jak fungují a že nepřispíváte do naší kasy, ale že přispíváte jako opravdu na ně. Takže zbytek je jenom na vás. Tak abychom tady to video ještě nějak zhrnuli, tak my dva s bráchou jsme si to strašně užili. Myslíme, že si to užil i Honza a upřímně jsme zjistili, jaký je Honza dříč, protože my jsme to věděli, jaký je dříč, ale... Ale to ne, tady jsme zjistili, že Honza je dříč na druhou a že si to myslí i lidi okolo něj a že Honza asi moc neuznává odpočinek, z čehož byste si mohli vzít vy třeba po naučení, vy, kteří jenom dřete a tak. My jsme byli úplně stejní a někdy je třeba trošku i polevit, abyste zase potom mohli jít nahoru. Takže to si myslím, že je možná takové to poselství tady tohohle dokumentu. A co jinak říct? Co jinak říct? Takže jestli se vám to video líbilo, tak nám dejte nějaký feedback a vidíme se příště s nějakým jiným super ještě? Sportovcem. Ano? Jo, to je taky pravda. A doufám, že děláte taky tu výzvu a přispějete něco na Zdravotního klauna. Díky moc. Čau. Čau.